introduction. Děkuji za úvod. So, are there any questions? Máte nějaké otázky? Nevím, jestli je to otázka. I don't know if it is a question. Úvahy o smyslu slov jsou úvahy o smyslu obzoru. Smysl obzoru je v tom, že neexistuje. Thinking about sense of the word is thinking about horizon and the smysl horizontu, že neexistuje. Právě slova. And the horizon doesn't exist. Nás často vedou k tomu, just words lead us to, abychom uvažovali o síle a smyslu slov. To je veliký smysl. To je smysl poznání sebe sama, tudíž i toho, co je nepojmenovatelné. Děkuji. The words lead us to something which we cannot call and which to recognizing ourself, which is not recognizable. The words actually lead us to this. Thank you. Okay, so are there any questions? Ještě nějaké otázky? Yeah. No questions. Okay. Žádná otázka? Já bych měl ještě. Já mám I have one. Okay. Já bych se chtěl zeptat, jak v dnešní době by šel přiblížit Zen současným lidem, protože vždycky je nějaký skok, že v minulosti a ten Zen se mění, jako podle ten přístup k lidem, takže dřív to byli píci, že jo, hippies, a teďka je nová generace lidí, tak jak jim přiblížit Zen? How to make Zen easier for people, because some time ago it was hippie, so the approach was like to some kind of approach to hippie, so now people are different from that time. How to make it easier for people to practice? Yeah, Zen already very easy. Zen už je velmi snadný. Yeah. I think because it's so easy, most people cannot find it difficult to understand. A protože je tak snadný, tak pro mnoho lidí je těžké ho pochopit. Nobody wants to believe it can be so easy. Nikdo nechce věřit tomu, že je tak jednoduchý. No, so already too easy. You want to make it easier? Už je hodně jednoduchý, moc jednoduchý, a chceš ho ještě zjednodušit. Jo. When I first met my teacher, he told me, Jacob, you have to become completely stupid. Když jsem potkal svého učitele, tak první, co mi řekl, Jakube, musíš se stát úplně hloupý. Yeah. He said, you are too clever. So understand too much. Řekl mi, jsem příliš chytrý a příliš mnoho rozumíš. So understand too much means cannot understand Zen. Když příliš mnoho rozumíš, tak nemůžeš rozumět Zen. So have to become 100% stupid. Yeah? Musíš se stát na 100% hloupý. 100% stupid means don't know anything. Být hloupý na 100% znamená nevědění. Úplné nevědění. Then this don't know can understand everything. A to nevím, může rozumět úplně všem, to nevědím. So our Zen practice is not about understanding something. Naše praxe neznamená něčemu porozumět. It's about becoming stupid. Je to, znamená to stát se hloupým. So if you want to become stupid, good place, you came to the good place. Pokud se chceš stát hloupým, tak jsi přišel na to pravé místo. So, more questions? Další otázky?
člověk, který nepraktikuje pravidelně. I don't practice regularly. Nefunguju v Zen centru žádný. I don't go to any Zen center. A teď přivítám o tom, jestli i pro mě může být Zen nějakým způsobem přínosný. Now I'm thinking if Zen can be somehow fruitful for me. Protože věřím, že je relativně jednoduchý být hloupej v klášteře nebo v Zenovém centru, kde na to člověk má prostor a lidi, kteří tomu rozumějí. Because I understand that can be easy to be stupid in a monastery maybe or in Zen center, where is the space for that? Ale je těžký si tu mysl, nevím, udržet v každodenním fungování, kdy se člověk vyjde do prostředí. But it's very difficult to keep this mind, to keep the mind in the everyday life. Kde je oblíbený jedna, který vlastně nerozumí tomu, který tomu nerozumí, je takový moment. When I'm surrounded by people who doesn't understand that, who doesn't understand me. Možná ta otázka je, jestli máte nějakou civilní verzi Zenu. You have some civil version? Some civil version of that. You know, you turned it upside down. It's the opposite of what you're saying. Obrátil se to vzhůru nohama. Je to vlastně obrácen. If you live in a temple, then temple life is very simple. So even if you have a lot of thinking and a lot of understanding, it's not much problem. I když máš třeba hodně myšlení a jsi složitý, tak když přijdeš žít do kláštera, tak se všechno zjednoduší. So as a monk, my life is very simple in the temple. A pro mě jako mnicha je život v klášteře velice jednoduchý. So actually in the temple Zen is not so important. Takže v klášteře ten Zen není důležitý. Becoming stupid is not so important. Není důležité stát se hloupým. But in the society very important. Ale ve společnosti je to velmi důležité. Because in society things can become very complicated. Protože ve společnosti věci bývají velmi komplikované. So we have to have very clear mind to function correctly. A musíme na to, abychom správně působili, mít velice jasnou mysl. Yeah. This clear mind, our name for that is don't know or becoming stupid. Proto jasnou mysl máme název nevím nebo stát se hloupým. So the more complex your life is, the busier you are, the more you need this. Čím je tvůj život takový složitější, čím jsi víc zaměstnaný, tak tím víc toho nevím potřebuješ, nebo potřebuješ být víc hloupý. And you know, many people don't understand correctly this don't know. So they only think it's some kind of no thinking. Don't think, you don't know anything, you don't think of anything. Mnoho lidí tomu to nevím, nerozumí, protože si představují, že to znamená nemít vůbec žádný myšlení. But actually, thinking is never a problem. Ale ve skutečnosti myšlení není vůbec problém. The problem is only in our attachment to this thinking. Problém je v připoutanosti k myšlení. Just like he was talking about language and words, yeah? On právě mluvil o řeči, o slovech. These words become hindrance only if we attach to them. Ta slova jsou překážkou pouze, když se k ním připoutáme. But if you don't attach to them, they are always the truth. Ale když se k ním nepoutáme, tak jsou vždy pravdou. Same with your thinking. A stejné to s tvým myšlením. Yeah. So, doesn't matter what your profession is, what your job is, everybody needs this. Bez ohledu na to, co je tvojí prací, profesí, tak to potřebuješ. Každý to takto potřebuje bez ohledu. I told somebody a story today, some years ago when I was living in United States. Před několika lety, když jsem žil ve Spojených státech. A famous physicist came to have interview with me. Přišel ke mně slavný doktor. Physics. No. Professor of physics. Mm-hmm. Professor physics. No.
So he came to do koan interview. Yeah. On přišel na koanový rozhovor. So I asked him, because he's a scientist, I asked him science type of koan. Yeah. Protože byl vědec, tak jsem mu dával koanové otázky spojené s nějak s vědou. I asked him, why is the sky blue? Zeptal jsem se ho, proč je obloha modrá. And actually he really surprised me. He was very, very good. A vlastně mě překvapil, protože byl velmi dobrý. He didn't talk about science. Nemluvil o vědě. Not about refraction of light or the way the eye works and perceives things. O reflexi. Odrážení světla. Odrážení světla o očích, jak to funguje v očích. He very simply said, I have no idea. I don't know. Jednoduše řekl, nemám žádnou představu, nevím. That's true scientist. A to je pravý vědec. Yeah. This man here was talking about horizon. Tento muž mluvil o horizonu. If you have some understanding, this understanding becomes your horizon. Když máte nějaké porozumění, that means you are limited by this understanding. Tak to porozumění je vaším horizontem a jste jim omezení. But if you become completely stupid, all horizon disappears. A když se stanete úplně hloupým, tak všechny horizonty zmizí. Then anything becomes possible. A pak je všechno možné. So this is very important in our everyday life. A tohle je velmi důležité v našem každodenním životě. So you don't live in Zen center, you don't live in temple, then practice is very important for you. Když žiješ v klášteru nebo v zenovém centru, potom je ta praxe pro tebe velmi důležitá. Jaká je pro mě ta správná praxe? What is the right practice for me? No? What is asking this question? Co položilo tuhle otázku? Co je to, co položilo tu otázku teď? Co je to, co se ptá? Ještě nevím. Okay. No, je. That's correct practice. To je správná praxe. Okay. Prosím. Jest ještě otázky? Já bychom se chcel spýtat. Proč žiju polský kolejský majster, polský zenový majster kolejských zenových klášterů, keď tu v Polsku a všade v Evropě toliko Why the Polish Zen masters are living in Korean temples while there are so many in že je tu tolik když je tu jako u nás v Polsku například u nás tolko hledajících mysli if there is so many many people around here looking for the truth. Not many people are looking for truth. Ne, tak mnoho lidí hledá pravdu. Also, there are some people looking for truth everywhere. In Korea also. A lidé, kteří hledají pravdu, jsou vlastně všude, v Koreji taky. And there are not many Polish Zen masters living in Korean temple. A není tam příliš polských zenových mistrů v těch klášterech. I know of only one. Já vím jenom jeden. And I have some reason to stay there because I became a monk. I'm a new, relatively new monk. Tím důvodem, že tam zůstávám, je to, že jsem stal mnichem. Jsem se stal nedávno mnichem sám. So, Zen master, that's one thing.
Zároveň mistr, to je jedna věc. But monk, that's another thing. A mnich, to je zase jiná věc. So I'm learning now how to be a monk. A já se teď učím, jak být mnichem. So to do this, I need other monks. A abych se to naučil, tak k tomu potřebuji ostatní mnichy. So in Europe, I don't have this possibility. Tady v Evropě taková možnost není. So I stay in Korea. A proto zůstávám v Koreji. But my main teaching responsibility is here, so I come every year. Ale moje největší zodpovědnost učit zůstává zde, takže přijíždím každý rok. Yeah. Also, there are some students who come regularly to Korea, so we have contact. A na druhou stranu jsou zase studenti, kteří pravidelně přijíždějí do Koreje, takže jsme v kontaktu. Vy jste řekl, že tady metoda tolik není pravdu. Jaký je důvod, co si myslí, proč si myslíte, že tolik lidí nehledá pravdu? You said that there are not so many people looking for the truth. Mm-hmm. What do you think is the reason that it's not like it's like that? Because people like to, everybody wants happiness. Protože každý chce být šťastný. But almost everybody thinks this happiness is outside somewhere. A každý si myslí, že to štěstí je někde venku. So they are all running, trying to catch this happiness. A všichni běží za tím, za tou představou toho štěstí. Snaží se to štěstí chytit. Maybe if they have more money, they'll be happy. Když třeba budou mít víc peněz, tak potom budou šťastní. Or they meet beautiful girl or beautiful man, then become happy. A nebo když potkají krásnou dívku, krásného muže, tak se stanou šťastnými. Or get very high position, then become happy. A nebo třeba získají nějakou vysokou pozici, tak potom budou šťastní. Or maybe become famous, then become happy. A nebo možná potom se stanou šťastnými. Not many people believe there's they can find happiness inside. Nepříliš mnoho lidí věří, že to štěstí mohou nalézt u